están vězňů. Quisiéramos contar con su firma, presidente. A que vlastně sbírané podpisy lidí, kteří vlastně to podporují ano, to propuštění. Vlastně. Já, my o tom budeme trošku jako ta společná starost bude něco v tom vydávat, ale přesto to samozřejmě nic nebrání, abych to podepsal. Ta společná starost je prostě skupina lidí z různých odborů, kteří tohle téma tak chtějí vydat prostě prohlášení. To je už samozřejmě nebrání tomu, aby prostě poznávat. To je věc lidí, že jo, jako dávám. Gracias. Carlos. ¿Y puedes traducir?